Takže zdravím, já jsem Jonathan a tady máme dnešní vlogísek. A s tím, že pojedeme na výlet, prostě normální vlogísek, prostě co děláš prostě celý dny. A dneska, teďka přijela moje máma, takže jdu naproti a možná ji už za chvíli uvidím. Teda jestli se nepletu. Jo, vidím. Moje mama. Takže dejte odběr, like, zvoneček a ozvu se vám, až půjdeme na autobus. Takže lidi dávám. mobilem vůbec, jak jsi říkal? Trošku praskle, ale nevadí. Takže lidi, už dávám vám vědět a právě jdeme na autobus, takže jsem tady já, moje, tak ne, tak asi ne. Tuto je moje mama a tam je můj tata. Nevlastní. Takže tak, takže my jdeme právě na autobus a můžete být rádi, že natáčím dokud můj první vlogísek, takže legit bomba a dejte odběr, like. Ta kočka nás prostě furt sleduje. Jak to? Jak to? Ale to nevadí. Takže tak, takže dejte odběr, like, zvoneček a my to nebudeme okecávat a ozvu se, až budeme v buse. Jo. Takže lidi, dávám vám vědět, jsme už jinde. Právě tamhle jsou moje rodiče. My právě jdeme semka. Jdeme na oběd. Takže jdeme si tam dát nějaký libový smazácík lidi. Ale motorka. Takže tak. A já vám dám vědět, až budeme vevnitř a budu čekat na jídlo. Jo. Takže jsme tady s mojí mamou. Pozdrav do vlogísku. No pozdrav. Ahoj, zdravím všechny. Tak, a co mají dát lidi? Prosím. Co mají dát lidi? Já nevím, ať dají třeba lajky. My jdeme teďka papat, já mám otřesný hlad a chlap taky. Toto je můj nejvlastní otec. Pozdrav. Čus. Přesně. A právě tady jsme před restaurací, máme vybranou pizzu a máme vybranou polívku. Takže vývar s nudlema a s jatrovýma knedlíčkama. Takže my jdeme dovnitř. Tak papa. Právě sedíme a čekáme. Máme objednaný, takže čekáme. Tady je moje mama. This is my mom. This is me. A právě čekáme. Ona se to nedá, ono to je rozbitý. Takže papa. Tak čekáme pěkných 5 minut, nebo 25 minut jsme tady už. A já jsem si šel odskočit, takže právě ještě furt čekáme. Takže tak, no, a můžete být lidi rádi, jestli byste chtěli další vlogísek, tak dejte 10 lajků pro další díl, pro další vlogísek. Takže tak, takže budu moc rád a pak si dám vám vědět, až nám přinesou jídlo. Takže papa. Přišel jsem lidi za záchoda, už mám tady jídlo. Takže dobrou chuť. Takže tak. Takže bombastik. Takže lidi, máme snězenou polívku, teď čekáme na druhý. Tady je má mama. Tady máme moje picí. Tak si do toho ten telefon, ty. Čunťo. A právě teďka čekáme na pizzu. A tady koukám na ty ruce. Co? To budu muset cenzurovat. Takže nevadí. Takže právě čekáme. Takže bomba. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví, by. No, čukněte si. Čing, čing. Vezmeš to taky do péru. Počkat. Čing, čing. Čing, čing. Takže bomba. Takže čekáme na pizzu. Tak už lidi chálujem. Cháka. Chálec. Chálečko. Tak děkuji a dobrou chuť. Tak máme dopápnuto, já se tady hraju s tím. Dobrý to bylo. Jaká je tvoje reakce? A vaše? Pane, jaká je vaše reakce? Na pizzu. No, výborná. Takže tak. Takže teďka máme to, máme se ještě dopít pivo. To jsou takové věci, které ty sdílíš, máma si to ještě. A vůbec to pak nedali. Ale bylo dobré. Takže lidi právě máme už po obědě, jdeme právě k Těmanovi a... Ne, my jdeme na zámek. Ne, my jdeme k Těmanovi.
My jdeme nahoru. Ne, my jdeme k Čamanovi. Ne, My jdeme k Čamanovi. Říkal, že jdeme nahoru. Jdeme k Čamanovi. To je taková rodinná láska, ale to teď nebudeme řešit, takže pojďte trošičku odstupte, ať to nemusíte poslouchat. Jdeme k Čamanovi, rozumíš? Říkám, že jdeme nahoru. Jdeme k Čamanovi. Dobrý, končím. Sranda, haha. Dobrý, to je jedno lidi. Prostě jdeme k Čamanovi, kam ten zas leze. Tam je voda. To můžu dělat. Jo. No, zbyl. Takže jdeme k Čamanovi, máme po obědě a já vám dám lidi vědět, až vyjdeme z Čamana. My jdeme na zámek. Já jdu k Čamanovi, mě to nezajímá. My jdeme na zámek. Ne, já jdu k Čamanovi. Říkám, že jdeme Já jdu k Čamanovi. Říkám, že jdeme na Já jdu k Čamanovi a tam ten Říkám, že jdeme na čudá. zámek. Hej, hej, pojďme mej. Pojďme mej. Hele, běžte do čoulu s tím. Pojďme mej. Těž kupu. Takže jdeme k Čamanovi, takže ča. Takže papa. Takže lidi, právě jsme byli v Čongovi, mám energiťáček, mám tady to. Tata tady si vysloužil ode mě bonbony. Ježiši, vysloužil bonbony, který jsem tady s mámou to domluvil, takže může poděkovat, může být rád, že má tak hodnýho syna. A právě tady... A máma to zaplatila, ano. Výhoda, máma je vždycky peněženka. Číslo 4. Takže tak. A to byla povolená. Hele, pindík. Takže tak. A já jdu chálovat, někde si sednem a jdem chálovat. Kam jdem? Teďka teda jako... Oni sám nevím. Takže se mějte a dobrou noc. Domů tam byli, potom jsme šli na hřiště, tam jsme dělali blbosti, tady vám nějaké fotky ukážu. A potom máma s přítelem odjeli a já jsem potom s kámoškem byl venku, takže dneska super den, super vlogísek. Chci vám moc krát poděkovat, že jste že jste koukali až do konce a tak. Takže dejte odběr, like, zvoneček. A jestli chcete další vlogísek, tak můžete se těšit, protože dost možná vyjde příští týden opět znova v sobotu, protože opět znova přijede máma, takže bude zase zábava, sranda a takový. A chci vám moc krát poděkovat za 45 odběratelů. Jde vidět, že mám teďka dobrou náladu, přitom hodně dobrou náladu mám, protože prostě jsem rád, že jsem mámu zase viděl a prostě jsem strašně rád. Takže děkuju, že jste koukali, že koukáte, že mě podporujete a asi všechno. Takže u dalšího vlogísku, čau Belo.